A se mnou ve vysílání už jsou analytička týdeníku Echo Lenka Zlámalová. Dobrý večer, Lenko. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A Miroslav Korecký, komentátor Mladé fronty dnes. Dobrý večer. Dobrý večer. Začnu v návaznosti na tu návštěvu. Já jsem se ptala politiku, odvezl si Volodymyr Zelenský z Česka to, pro co si sem přijel, Lenko, podle vás? Tak já myslím, že my určitě patříme k nejbližším spojencům Ukrajiny. Ten zbrojní kontrakt podepsán byl na další dodávky a v Evropě není moc zemí, které by tak jednoznačně podporovaly Ukrajinu v tom konfliktu vyvolaném Ruskem, jako je Česká republika, snad s výjimkou Polska. Asi Ukrajina nemůže říct, že by měla ještě pevnějšího spojence. V přijetí počtu uprchlíků z Ukrajiny na hlavu jsme jednou z nejaktivnějších evropských zemí a když se přepočtou ty zbrojní dodávky, řekněme na obyvatele nebo na sílu ekonomiky, tak také patříme k těm nejaktivnějším podporovatelům Ukrajiny. Takže si myslím, že prezident Zelenský dostal to, co čekal. A teď se pojďme bavit o tom, jak dlouho je ta situace udržitelná. Miroslave Korecký, máme na to, na pomoc, která neustává. Zároveň jsme se zavázali k dalším příspěvkům do společného fondu, tedy 5 milionů eur za příští 4 roky a tak dále. Do toho narostly a narostou mandatorní výdaje týkající se české armády. Máme na to, jak dlouho? No, vždycky je to otázka priorit. Tato vláda si dala za jednu ze svých hlavních priorit od začátku války na Ukrajině být skutečně jedním z nejvýraznějších spojenců Ukrajiny, jak politickým, tak z hlediska přijímání uprchlíků, tak z hlediska vojenských dodávek. A to je samozřejmě věc, která něco stojí a která tu vládu stojí také nějaké politické náklady, protože samozřejmě s tím, jak ta válka trvá nějakou dobu, bude trvat evidentně ještě nějakou dobu, ne-li dlouhou dobu, tak samozřejmě ta jakoby pozornost veřejnosti směrem k Ukrajině bude nějakým způsobem se vyvíjet, bude trochu upadat, bude lidi se budou více už zajímat o svoje problémy, než o to, co se děje možná na Ukrajině. A to samozřejmě tu vládu bude něco stát politicky a z hlediska jejich volebních šancí. Uvidíme, jak zda to tato vláda ustojí tento kurz až do, tedy pokud by to trvalo až do dalších voleb a zda bude takto aktivní a takto slibovat a takto jakoby dodávat Ukrajině dál i finančně, i z hlediska vojenské pomoci. Protože na stát naší velikosti je to skutečně slušná zátěž a v situaci, kdy státní finance jsou téměř rozvrácené a je tady téměř zoufalá snaha je dát nějakým způsobem dohromady, tak vidíme, že prostě je to věc, která asi jakoby dlouhodobě udržitelná není. Říkám, je to věc priorit, jak dlouho si to ta vláda udrží. Je to parádní jízda této vlády. Voliči skrz celé politické spektrum říkají, že skutečně zahraniční politiku umíme. Já se tedy teď ptám vás dvou, Lenko Zlámalová. Jde mi o to, zda s tím vším, k čemu se zavazujeme, někdo počítá v těch výhledech. Ptám se jako někdo, kdo hospodaří. Tedy spočítá se zvýšením výdejů na armádu, plus tedy pomoc s tou výzbrojí, plus fond Evropské unie na pomoc s výzbrojí, což je těch 5 milionů eur v příštích 4 letech. Lenko, co myslíte, bude to všechno vtěsnáno v tom, co teď budeme v příštích dnech analyzovat, řešit a o čem budeme diskutovat? Pavlíno, vy jste sama citovala tu částku 5 milionů euro. To znamená v přepočtu nějakých ani ne 150, asi 130 milionů korun v přepočtu. Když se podíváme na naše výdaje, naše deficity, tak ta částka je naprosto zanedbatelná. No máme na to, je to, jak říká přesně Miroslav Korecký, je to věc priorit. A to je investice do naší bezpečnosti. Je to nejen podpora někomu, kdo byl brutálně napadený tady Ruskem. A ve chvíli, kdy by ta pomoc nepřicházela, tak se příště tím napadeným může stát někdo další. Je to pro nás životně důležitá věc, stejně jak si to uvědomují další země Evropy, které mají Rusko výrazně dál od sebe, než máme my. Můžeme se bavit o Francii, můžeme se bavit o Německu, můžeme se bavit o dalších zemích. A máme na to, protože v tom našem rozpočtu je obrovské množství vaty. Jenom bych zmínila, že těch národních
dotací a pseudodotací je v rozpočtu za 500 miliard korun. Jen ty, které jsou nachystané na seškrtání v tom konsolidačním balíčku, k němuž se vláda zavázala, jsou jenom v zemědělství asi za 11 miliard korun. A my jsme se mezi tím dozvěděli, co to je za peníze. Tak asi je rozumnější výdaj, než platit modernizační linku do továrny Madeta nebo do továrny Agrofert přispět Ukrajině. To si myslím, že je tedy rozhodně rozumnější výdaj. Jenom aby měli diváci představu, my utrácíme ročně 2223 bilionů korun. V tom jsou ty peníze, které jdou jak na armádu a které jdou na pomoc Ukrajině. Skutečně menší část a já si myslím, že máme obrovskou vatu v tom státním rozpočtu a že skutečně ty státní finance nejsou v dobrém stavu a bylo by potřeba začít něco dělat s počtem státních zaměstnanců, bylo potřeba něco začít dělat s těmi dotacemi. I nový ministr zemědělství Marek Výborný říká, že končí dotační biznis. Tak doufejme, že vláda ještě v rozpočtu za rok 2023, o němž se také doufám, budeme bavit ještě během července, něco skutečně předvede. Což nás teď čeká, přesně tyhle analýzy, tam, kam jste to poslala, jsou to drobné, o tom vůbec není sporu, ale ta situace politická je taková, jaká je, ostatně Miroslav Korecký to naznačil, jsou to politické zisky a politické ztráty. Sbírají se síly na to, že v úterý tedy předloží vláda ozdravný balíček sněmovně. Jak moc zajímavé, Miroslave Korecký, to podle vás bude? Může to být vůbec ještě zajímavé? Zajímavé je to pro sněmovní či politické fanšmekry, protože to bude bitva, která, nevím, jestli nazývat jako obstrukce, ale bude to prostě bitva, že se tam bude dlouze debatovat, ale jako aritmetická čísla všichni známe, jaká jsou ve sněmovně vláda, je zatím pevně odhodlána balíček prosadit v té podobě, v jaké ho navrhla. Viděli jsme, že prošel vládou bez nějakých výraznějších změn, protože pokud by se z něm změnila jedna část z toho balíčku, který byl velmi složitě vyjednán mezi těmi pěti stranami, tak se možná rozpadne celý, že ona si nemůže dovolit nějaké větší zásahy do toho konstruktu celého toho balíčku. Takže ona protlačí ten balíček prvním čtení, ať už to bude trvat 3 dny, ať už to bude trvat týden nebo 3 týdny. To prostě sněmovnou to projde, čeká nás pak další projednávání na podzim ve druhém čtení, tam už lze čekat nějaké, do té doby uběhnou 2 měsíce, dejme tomu, kdy se dá čekat nějaká jednání o drobných změnách parametrických některých věcí, že ono je to 60, zhruba 60 zákonů se tím mění, takže tam je spousta věcí, které vidíme dnes, lobuje každý obce, kraje, zaměstnavatele a tak dále, různé skupiny lobují za různé změny, ale drobné změny tam budou, vláda naznačuje jakýsi komplexní pozměňovací návrh, který tyto změny všechny zahrne, ale nečekejme nic výrazného, ten balíček by se jí rozpadl pod rukama. Děkuji vám, že jste s námi byli, Lenko, jenom krátce. Zatopí vládě je víc vlastní lidé nebo opozice? Co myslíte? Já myslím, že vládě moc nikdo nezatopí, abych jenom ale zmínila ještě jednu důležitou věc. Velká část toho balíčku vůbec nebude rozhodnutím sněmovny. Platy a dotace, což jsou velmi citlivé věci, jsou čistě exekutivním rozhodnutím vlády. Ve sněmovně se bude mluvit především o změnách daní. Ty ostatní věci nejsou předmětem jednání sněmovny a tady bude ještě velmi zajímavé, s čím vláda přijde. Ten balíček má jen velmi hrubé obrysy, ten detail tam chybí, jen v těch dotacích má být kolem 20 miliard korun. To jsou peníze, o které někdo zcela konkrétní přijde. A stejně tak se má ušetřit na platech. Někdo zcela konkrétní o ty peníze musí přijít. Takže a pak tady máme, jak už jsem zmiňovala, rozpočet na rok 2023, který se vůbec nevyvíjí dobře a hrozí schodek minimálně o vyšší desítky miliard překračující ten schválený rámec. Já myslím, že fiskální politika bude tím hlavním tématem. A není to téma pro fanšmekry. Není to téma pro nás, novináře, ekonomy a nějaké pozorovatele. Já se moc omlouvám, Lenko, my se k tomu tématu vrátíme. Doufám, že spolu. Já teď musím skončit tento pořad. Mějte se hezky, díky, že jste s námi díky, byli. Přeji vám hezký večer. Hezký večer.